V Kaprově ulici se už od 30. let minulého století nacházelo slavné knihkupectví, které založil nakladatel Josef Hocker. Prodávaly se tu hlavně knihy pro děti a mládež. Byl to právě on, kdo nabídl Ondřeji Sekorovi, aby příběhy Ferdy Mravence vydal v knižní podobě. Za paní Hockerovou jsme se vypravili přímo do Kaprovy ulice. Narodila se jako nejmladší z pěti dětí v Chrášťovicích na Strakonicku. No tak, jmenuji se Blažena Hockerová a narodila jsem se 22.11.1926. Představte si. Otec byl během první světové války legionářem v Rusku, odkud se vrátil zraněný. Zemřel v pouhých 37 letech v roce 1929. Tak s bričkou jsme jeli do těch Strakonic za tím tátou do nemocnice. A já jsem měla takový růžový šatičky, jsem se natřásala. Tak na to já si pamatuju. A maminka mě dala k němu na postel a on potom za nějakou dobu říkal, dej už jí dolů, dej jí dolů. A já se na to pamatuju. A to mě ještě nebyly 3 roky. Víte, to si člověk myslí, že to snad ani nemůže přežít, tu bolest a to. Ale přežije. Z dětství má ale paní Hockerová i veselé zážitky. Maminka napekla, to bylo, tam se vešlo 9 bochníků chleba. Jednou jsme se s mojí sestrou táhli v kuchyni, kde byl ten chleba takhle v těch košíkách po zemi rozložený a maminka, že ho bude sázet jako do toho. No, maminka tam nebyla a my jsme se tam spolu pošťuchovali a ona do mě strčila. A já šuvla a do toho bochníku chleba jsem tu nohu zhrnula. Ježiško, to byl poprask. A tak honem, ona mi začala to těsto otírat. V roce 1948 se provdala do Prahy za synovce nakladatele Josefa Hockera. Její manžel u svého strýce pracoval. V roce 1949 ale komunisté knihkupectví znárodnili. Manžel paní Hockerové se stal zaměstnancem Národního podniku kniha a začal pracovat v knihkupectví v Dejvicích. V srpnu 68 ve výloze vystavil fotografii Milady Horákové. A teď někdo mu volal, nějaký jeho známý a říkal, hele, prosím tě, ty tam máš tu Horákovou, vy tě to rozbije, rozbijou tu výlohu a poničí a to. No tak manžel se sebral a jel tam do těch Dejvic. A já jsem s dcerou, my jsme seděli tady a byli jsme na předsíni, protože tady byly všade obsazení ty kulomety na střechách. Byli jsme obsazení a teďka manžel, že to půjde teda vyndat ty výlohy, tu fotografii a jen odešel. Tak během pár minut najednou začala tak velká střelba. Tady máme ještě rozbité, ještě jsou baráky otlučené. No. A to byla taková střelba obrovská a my jsme, já s tou dcerkou, s tou Blážou, tak jsme seděli na předsíni, tam je ta lavička, tak jsme tam na té lavičce seděli a teď jsme se drželi a brečeli, protože jsme říkali, že táta je pryč. Tátu zabili. No. A on měl takový štěstí, že okamžitě jela tramvaj, takže on ujel. I po smrti manžela paní Hockerová stále žije v Kaprově ulici a přes svůj vysoký věk je stále veselá a plná energie.